Slavnostnímu otevření minimuzea předcházel průvod členů sporu dobrovolných hasičů od místní hasičské zbrojnice směrem k nové turistické atrakci. Po úvodním slovu přišlo na řadu přestřižení pásky. Ty se nakonec přestřihávaly hned dvě. Protože dodavatel pásky omylem vyrobil dvě, takže to přišlo jako samo, když byli vyzvaní i teda dělníci, kteří se na tom podíleli, pracovníci, tak prostě se použila i ta druhá. A právě Josef Karel byl také jedním z 8 dobrovolných hasičů, kteří stavbě tohoto kulturního stánku věnovali zhruba 1500 hodin své práce. Nejvíc na tom si vážím toho, že oni dali práci. My jsme pomohli s materiálem, oni dali práci a to už se jen tak nevidí. Mezi vystavenými exponáty je také motorová stříkačka přezdívaná Doubravka z roku 1949. Ta letos prošla renovací. Ta byla roka půl u mě v garáži teda a postupně se na ní dělalo, co šlo se opravilo. Snažil jsem se používat co nejvíc těch originálních věcí. V podstatě dá se říct, že na ní není nic, co by bylo jako moderního, novýho. Hned vedle ní zaujala své místo další historická hasičská stříkačka, takzvaná Koňka. Ta se stala majetkem hasičského sboru Končice v roce 1894. Stříkačka je v původním stavu. Tím ale výčet vystavených předmětů nekončí. Já myslím, že všechny exponáty jsou velmi zajímavý. A je to i tím, že s tím pomohl místní sběratel Alois Tacl, který je v hasičském světě velmi znám tím, že má vzácné kousky a vážím si toho, že je propůjčil právě sem. Alois Tacl se sběratelské činnosti věnuje už 4 desetiletí od doby, kdy vstoupil do hasičského sboru. Kromě dobových přílep, sekerek, uniform či opasků svým kolegům zapůjčil i další původní hasičské vybavení. Co se týká vybavení ke stříkačkám, sací koše, proudnice, koncovky na proudnice, vědra, kožená, plátěná. Zatímco starostu Letohradu nejvíc zaujaly přilby, starosta okrsku zase obdivoval opasky k uniformám. Dnešní opasky, byť jsou taky zdobený a jsou pěkný, tak je to vlastně jakási forma někde z lisu, nějaký výlisek, kdežto tady je to mnohem víc propracovaný, je to prostě spíš ruční práce a dali si s tím opravdu záležet, aby to vypadalo, aby dobře reprezentovali svůj sbor. Všechny exponáty jsou přístupné celoročně v kteroukoliv denní dobu přes skleněnou výlohu. Letohradská radnice plánuje minimuzeum zařadit jako jeden z dalších turistických cílů, které by návštěvníci během toulek po městě mohli navštívit.